Čau, když lidi, tady je Tno, já vás vítám u Robloxu a dneska tady máme další předměty zadarmo. Máme tady další jod, ano, tenhle ten úsměváčky. Máme tady klučičí a holčičí úsměváčky. Máme tady klučičího, krásnej, takže si ho jdeme jako vždycky získat. Odkazy budete mít v popisku ve videu. Takže klučičí, úsměváček, tak super, máme ho. A jdeme na holčičí, ano, s touhle krásnou pusinkou. A opět zase dáme získat, je to úplně zadarmo, takže určitě to využijte. Jak říkám, odkazy budete mít v popisku video. Lidi, já budu rád za nějaký ten lajčíček a pokud mě neodebíráte, hoďte si tam odběrat, nepropásnete žádný předměty zadarmo. Mějte se krásně a mějte se krásně. Čau!